Clash Royale. Čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska se podíváme na to, jaká je vaše, nebo respektive naše, protože já hraju Clash Royale taky, šance na legendu. Přemýšleli jste vůbec nad tím někdy? Protože já docela dost, takže doufám, že nejsem sám. A odpověď neleží nikde jinde než v matematice. A předtím, než cokoliv řeknete, já mám z matiky 4. Jo, lidi, mám 4, takže nejsem nějaký dobrý matematik, takže všechno, co dneska řeknu, berte trošku s rezervou. Každý dělá chyby a samozřejmě dělám i já. Dobře, takže jdeme na to. První věc, co musím říct, je, že každý má jinou šanci na legendu. Záleží na tom, jak často Clash Royale hrajete, v jaký jste aréně, jak velkou máte Clan War Chest a tak dále. Takže ta šance, kterou tady dneska spočítám, možná nebude sedět úplně na vás, ale mělo by to být tak někde přibližně. Teď už ale k věci, mohl bych vám tady říct vaši procentuální šanci na legendu, ale myslím si, že by vám to nic moc neřeklo, takže si to hezky společně vysvětlíme. A jakže to vlastně spočítáme? Musíme vzít všechny čestky, co jsou ve hře, zjistit u nich procentuální šanci na legendu a taky zjistit, jak často tady ty čestky otevíráme. Například Clan War Chest Gold 1 má šanci na legendu 33% a Clan War Chest dostáváte dvakrát do měsíce, takže pokud otevřete dvě takovéhle Clan War Chesty za měsíc, budete mít šanci na legendu 66% měsíčně. To byl ale jenom příklad, teď už si to pojďme spočítat doopravdy. První si vezmeme do parády čestky, které padají z bitev. Teď když už víme, jak často padají díky videu o koloběhu čestek, spočítat to by nemělo být zas tak těžké. Pojďme si sem vzít obrázek z minulého videa, díky kterému můžeme spočítat, kolik hodin vlastně trvá otevřít všechny čestky z jednoho cyklu. Jak jsme si minule řekli, jeden cycle obsahuje 180 silver, 52 gold, 4 giant a 4 magical čestky. Teď tedy potřebujeme vynásobit počet čestek dobou jejich otevírání. Tedy 180x3, 52x8, 4x12 a znova 4x12. To dohromady dává 1052 hodin. Teď se pojďme podívat, kolik dní by vám to trvalo otevřít, pokud byste otevírali čestky non-stop. Den má 24 hodin, takže nám stačí udělat 1052 děleno 24 a to se rovná přibližně 48,33 dne. Pojďme si to číslo zaokrouhlit na 50, protože čestky non-stop nikdo neotvírá a taky se nám s ním bude líp počítat. A cože jsme to vlastně spočítali? To, že za 50 dnů otevřete 240 čestek. My jsme ale potřebovali vědět, kolik jich otevřete za jeden měsíc. To není tak těžký zjistit. 50 dnů je jeden měsíc a 2/3 dalšího měsíce. 2/3 jednoho měsíce je v podstatě 20 dní. 1/3 je v tom případě 10 dní. Když teda přečteme 1/3 neboli 10 dní, budeme mít 60 dní, což jsou 2 měsíce. Když teda máme každý měsíc rozdělený na 3 části a máme 2 měsíce, tak to znamená, že dohromady máme 6 částí. Zvýšili jsme teda počet o 1/6 z toho celkového. Tedy o 10 dní. Tím pádem ale musíme zvýšit o 1/6 i počet čestek. Takže složitá matika 240 děleno 6 je 40. To je ta naše 1/6. Pokud to chceme o 1/6 navýšit, tak to k 240 prostě přičteme. Takže 240 plus 40 je 280. To znamená, že otevřete 280 čestek za 2 měsíce. My bychom ale potřebovali vědět, kolik jich otevřete za 1 měsíc. Takže není nic našího, než to vydělit dvěma. 280 děleno dvěma je 140. A těch 140 je ještě jednou počet čestek, které otevřete za jeden měsíc. Teď musíme udělat ještě tu stejnou věc s šancí na legendu. Pokud budu brát staty pro arénu 12, silver česky mají 0,09%, gold česky 0,5%, giant česky 2,01% a magical česky 14,35%. No a teďka si to pojďme zase vynásobit. 180 x 0,09 plus 52 x 0,5 plus 4x2,01 plus 4x14,35. To se celkem rovná 107,64%. Protože ale neotvíráte česky non-stop a taky, aby se nám to lépe počítalo, zaokrouhlíme to na 106%. A cože jsme to teďka vlastně spočítali? To, že za celý cycle, tedy 240 čestek, máte šanci na legendu 106%. My to ale potřebujeme zase převést na měsíc. Ten převod funguje stejně jako když jsme počítali, kolik jich otevřete za měsíc, takže to zkrátím a navýšíme si počet o 1/6. 106 děleno 6 se rovná 17,66, 106 plus 17,66 se rovná 123,66. To je vaše procentuální šance na legendu z těch 4 výše zmíněných čestek. Abychom se ale dostali na jeden měsíc, musíme to zase vydělit dvěma. Tedy 123,66 děleno dvěma se rovná 61,83, což zaokrouhlím na 62. Takže cože jsme to vlastně teďka spočítali? Zjistili jsme, že v aréně 12 máte šanci na legendu měsíčně ze Silver, Gold, Giant a Magical Chest dohromady 62%. Což popravdě není moc. To je v podstatě jedna legenda za 2 měsíce. My ale samozřejmě nejsme u konce. Pojďme do toho započítat ten zbytek, který nám procenta docela dost zvedne. Nejdřív se podíváme na Super Magical Chest.
Z videa o kloběhu čestek víte, že nám padá jednou za 500 čestek. Zároveň taky víme, že za jeden měsíc otevřeme přibližně 140 čestek. Teď to možná bude znít divně, ale musíme rozpočítat šanci na legendu ze Super Magical na jeden měsíc. Jak to uděláme? Musíme si najít nejdřív nejmenší společný násobek. To je 3500. Ten teďka vydělíme počtem čestek, které otevřeme za měsíc, tedy 140. A dostaneme číslo 25. Teď musíme ještě 3500 vydělit 500. To je 7. To znamená, že dostanete 7 Super Magical čestek za 25 měsíců. Teďka už to jenom přepočítáme na ty měsíce. Tedy jednoduše vydělíme 7.25. To se rovná 0,28. A co vlastně znamená to číslo? Znamená to to, že dostanete přesně 0,28 Super Magical měsíčně. Což zní samozřejmě jako blbost, ale blbost to není, je to jenom přepočet na měsíc. Teď už jenom potřebujeme vědět, jakou má šanci na legendu Super Magical chest. A to je 86,09%. No a to, jak asi tušíte, opět rozpočítáme na měsíc. Jak? No stačí nám zjistit, kolik je 0,28 z 86,09. Což se dá říct jinak jako kolik je 28% z 86,09. To se už spočítá velice jednoduše. Stačí vám vydělit 86,09 stem a pak to vynásobit 28. Pokud to tedy uděláme, dostaneme číslo 24,1052. Což bychom mohli zaokrouhlit na 24. To, co jsme teďka spočítali, je šance na legendu ze Super Magical měsíčně. To nás vedá celkovou šanci ze 62 na 86%. To není zas tak hrozný, ale pořád to není ani jedna legenda měsíčně. Je tu ještě spousta čestek, které jsme nezapočítali, takže jdeme na to. Epic chestu můžeme vyřadit rovnou, protože má šanci 0%, ale s legendary chestou je to přesně naopak. Z videa o koloběhu čestek už víme, že legendary chest padá každých 240 beden, pokud jste v legendary aréně. To znamená, že máte 100% šanci na legendu každých 240 beden. Jak to ale bude, pokud jich budete mít jenom 140? Pojďme tentokrát pro výpočet použít klasickou trojčlenku, aby jsme to nemuseli odvozovat logicky. 240 čestek se rovná 100% šance. 140 čestek se rovná x šance. 240 děleno 140 se rovná x děleno 100. X se rovná 240 děleno 140 krát 100. X se rovná 58,33, což můžeme zaokrouhlit na 58%. A cože jsme to teďka vypočítali? To, že máte 58% šanci dostat legendu z legendary chestky měsíčně. 86 plus 58 se rovná 144, takže společně s legendary chestkou máte šanci 144% na legendu měsíčně. To zní už docela dobře, ale bude to ještě lepší, stačí chvilku vydržet. Teď se podíváme třeba na draft chest. S tou je počítání strašně moc jednoduchý, protože ji dostáváte jednou za měsíc, takže se nemusí nic převádět. Tady už jenom záleží na tom, jakou draft chestku dostáváte. Teda, jestli vůbec nějakou. Pokud máte tu z bronze ligy, tak ta má šanci na legendu 33%. Ta ze silveru 49%, ta z goldu 66% a tak dále. Já do celkového výpočtu přičtu šanci na legendu z draft chestky z masteru jedničky, protože takovou většinou dostávám já. Ta má šanci 82%. Takže pokud to sečteme, máme hnedka místo 144 226% šanci na legendu měsíčně. To už jsou v podstatě dvě legendy za měsíc. A to je podle mě už docela pěkný. Ale uvidíme, o kolik se to ještě zvedne. Pojďme se teďka vrhnout na Clan War chest. Tam taky není moc počítání, protože dostanete dvě měsíčně. A teď opět záleží na tom, jak moc dobrou Clan War chest máte. To, jak už asi víte, se odvíjí od toho, v jaké jste lize a taky jak jste se ve válce umístili. Já to teďka budu brát opět pro sebe. Jsem v klanu, který má většinou čestku ze zlaté ligy z prvního místa. Tahle čestka, jak už jsem uváděl v příkladu na začátku, má šanci 33% na legendu. A pokud dostanu dvě měsíčně, tak je to celkem šance 66%. A tu opět můžeme přičíst k naší celkové šanci. 226 plus 66 je 292. Tak tohle už jsou skoro 3 legendy měsíčně. Což je fakt pěkný a to ještě nejsme u konce. Pojďme se teďka podívat na challenge. Pokud jste free to play hráč, tak máte podle mě dost gemu na to, abyste si mohli koupit jednu Grand Challenge měsíčně. A průměrný hráč, teda aspoň podle toho, co jsem slyšel, dá v Grand Challenge 3 viny. Předpokládejme, že teda dáte 3 viny. Z této čestky pak máte šanci 3% na legendu. Grand Challenge ale nejsou jediné challenge, co hrajete. Clash Royale totiž většinou dává každý týden novou challenge, do které je vstup zdarma, ale čestky, které z nich dostáváte, mají vždycky poloviční počet karet a goldu oproti normálním challengeím. Předpokládejme, že Clash Royale vytvoří 4 challenge měsíčně, 2 s polovičními výhrami oproti klasiku a 2 s polovičními výhrami oproti Grand Challenge. A vy v každé z nich dáte 3 viny. To se bude rovnat 1,5 plus 1,5 plus 0,25 plus 0,25 šance na legendu. To je celkově 3,5%, což bychom mohli zaokrouhlit na 4. Takže k naší celkové šanci musíme přičíst 3 až 4% za challenge,
Tedy 292 plus 7 je 299. Dobře, teďka nám chybí napočítat už jenom jeden typ čestek. Ano, čestky z questů. Takže jdeme na to. První věc, co musíme udělat, je, že zjistíme, kolik quest bodů budeme potřebovat na to, aby jsme si vybrali všechny čestky v questech. Pokud jste viděli video o koloběhu čestek, tak tenhle obrázek jistě poznáváte. Je na něm ukázáno, co za čestky obsahuje jeden cycle čestek v questech. Nezapomínejte, že tam ale chybí Legendary King's chest a Lightning chest. Ten cycle teda obsahuje 5 gold čestek, na který potřebujeme 50 bodů, 2 magical a 2 giant čestky, na který potřebujeme 300 bodů, jednu legendary čestku za 400 bodů, super magical chest za 500 bodů, epic chest za 350 bodů, lightning chest za 250 bodů a legendary king's chest za 500 bodů. A když to všechno sečteme, dostaneme se k číslu 3450. Jinak řečeno, potřebujeme 3450 bodů na to, aby jsme si vybrali všechny čestky z jednoho quest cyklu. No a kolik dní to asi může trvat? To spočítáme docela jednoduše. Každý den dostáváte nový quest za 20 bodů a 3 takzvané daily gifts, každý za 5 bodů. Celkově teda denně můžete získat 35 bodů. 3450 děleno 35 se rovná přibližně 99. Takže 99 dnů vám trvá to, abyste nazbírali dostatek bodů na to, abyste otevřeli všechny čestky v questech. Dobře, ale nechme teďka tady to být a pojďme si spočítat, jakou máte šanci na legendu společně ze všech čestek v questech. Golden chest má šanci 0,5, Giant 2,01, Magical 14,35, Legendary 100, Super Magical 86,09, Legendary King's chest 100 a Lightning chest přesně 1% šanci na legendu. Epic chestu logicky nepočítám, protože má 0. Teďka to všechno sečteme, samozřejmě do toho započítávám i jejich počet a vyjde nám, že celková šance na legendu za 99 dní je 322,31%. Jediné, co teďka potřebujeme, je to zase převést na měsíc. To je už fakt jednoduchý. Nejdřív si to převede na den a díky tomu pak spočítáme i měsíc. Stačí nám, když vydělíme 322,31,99 a vyjde nám přibližně 3,26%. Což je šance na den, takže pokud to vynásobíme 30, aby jsme teda dostali měsíc, dostaneme šanci 97,8%. Což podle mě můžeme zaokrouhlit na 98. A pokud to přičteme k celkové šanci, dostaneme se z 299 na neuvěřitelných 397%. No a myslím si, že tohle je naše finální číslo. Samozřejmě může se snižovat, zvyšovat podle toho, jak hrajete challenge, jak moc jste aktivní, nebo jestli třeba kupujete oferky a tak dále. Samozřejmě taky berte na vědomí, že v čím nižší aréně jste, tím nižší tady to procento bude. Tohle procento je spíš než vaše šance na legendu, moje šance na legendu, protože jsem do toho započítal svoji draft chest i svoji clan war chest a vy to možná budete mít trošku jinak, ale výsledek by měl být podobný. Dobře, ale teď už k finálnímu rozlišení této matematické epizody Clash Royale. Co to číslo 397% vlastně znamená? No každých 100% znamená jednu legendu. Takže byste teoreticky měli dostávat 4 legendy měsíčně, protože to můžeme zaokrouhlit na 400%. A pokud si to rozpočítáme, tak to je v podstatě jedna legenda týdně. Samozřejmě teoreticky, ne prakticky. Protože většinou to bude tak, že v jeden den dostanete hodně legend, nebo jeden týden dostanete hodně legend, druhý týden zase nic, a tak dále. Však myslím si, že to znáte. No a to je asi všechno, co potřebujete vědět, nebo všechno, co můžete vědět. Já jsem rád, že jsem tady to video natočil, podle mě výsledek je docela zajímavý, čekal jsem menší číslo, myslel jsem, že to budou tak 2-3 legendy měsíčně, jsou to 4, nebo možná i víc pro někoho, kdo kupuje oferky, takže je to hodně zajímavý a moc se mi dělání tady toho videa líbilo. Každopádně tohle video mi trvalo strašně dlouho vytvořit, takže pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát dolů like, pokud se vám nelíbilo, dejte dolů dislike. Pokud jste nový, můžete dát odběr a my se samozřejmě uvidíme u dalšího videa. Takže zatím, čus.